Někdy můžou i malé věci způsobit velké potíže. Vyzkoušej si na vlastní prsty, jaké to je, když s tebou život nejedná v rukavičkách. Podej pomocnou rukavici. Podpoř nemocné s revmatoidní artritidou. www.revmavýzva.cz. Nejlíp ho rozbalit a nechat se překopit. Přítomnost je prezent. Ahoj, my jsme ze skupiny Tata Boys. Ahoj, podporujeme pacienty s revmatoidní artritidou. Zkusíme rozložit a pak složit Rubikovu kostku. Já i normálně jsem celkem neohrabaný člověk, ale samozřejmě to není nic proti tomu, když mám tyhle ty simulující rukavice. No víš co, ale já něco otočím, ale vlastně otáčím to, co mi to dovolí, bez nějakého záměru, protože rozházet je to jednoduché. Předám ti rukavice a převezmu si tady kameru. Dáš aspoň jednu stranu? Jednu stranu bych mu rád, jo. Představte si, jak popsal ten stav v těch rukavicích, jo. Tam, jak se nemůžeš tak udělat. Jak se vlastně ty lidé cítí, jo. Mě pochvil se vlastně ty, řekněme, vlastně v podstatě námahy. Už pěkně začínají bolet ruce. Ono pak se to video samozřejmě zrychlí, aby to nějak jako... Hele. Tyjo, ty jdeš skoro i do ty oranžový. No tak ty jo, jedna, teda. Je tam. Složená. Téměř. Tak jsme to složili. A jsme tam, kde jsme byli.